Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Otcova i společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádá. Kdo z nás, bratři a sestry, může tato slova říci s jistotou, že mu skutečně nic nechybí, že všechno, co potřebuje v životu, má. Jenom ten, kdo má, bratři a sestry, živou víru, kdo tomu věří. A tak prosme z lítosti, smiluj se nad námi, Pane. Kaž nám, Pane, své milosrdenství. A dej nám svou spásu. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám naše hříchy a přiveď nás do života věčného. Amen. Pánem a Mesiášem ustanovil Bůh právě toho Ježíše,
kterého jste vy ukřižovali. Když to uslyšeli, proniklo jim to do srdce a ptali se Petra i ostatních apoštolů. Bratři, co máme dělat? Petr jim odpověděl. Obraťte se a každý z vás, ať se dá pokřtít ve jménu Ježíše Krista, aby vám byly odpuštěny hříchy a jako dar dostanete Ducha Svatého. Vždyť to zaslíbení platí vám i vašim dětem, ale také všem, kdo jsou ještě daleko, které si povolá Pán náš Bůh. Ještě mnoha jinými slovy je zapřísahal a vybízel. Zachraňte se z tohoto zvráceného pokolení. Ti, kdo jeho slovo ochotně přijali, byli pokřtěni a ten den se k ním přidalo na 3000 lidí. Slyšeli jsme slovo Boží.
A s vámi. I se sebou. Slova svatého evangelia podle Jana. Sláva Bohu, Pane. Ježíš řekl, amen, amen, pravím vám, kdo nevchází do ovčince dveřmi a vniká tam jinudy, to je zloděj a lupič. Kdo však vchází dveřmi, je pastýř ovcí. Vrátník otevře a ovce slyší jeho hlas. Volá se ovce jménem a vyvádí. Když všechny své ovce vyvedejte před nimi a ovce ho následují, protože znají jeho hlas. Za cizím však nikdy nepůjdou, ale utečou od něho, protože hlas cizích neznají. Ježíš jim pověděl toto přirovnání, ale oni nepochopili, co jim tím chtěl říci. Ježíš proto znovu řekl, amen, amen, pravím vám, já jsem dveře ovcí. Všichni, kdo přišli přede mnou, jsou zloději a lupiči, ale ovce neuposlechli. Já jsem dveře, kdo vejde skrze mě, bude zachráněn. Bude moci vcházet i vycházet a najde pastvu. Zloděj přichází, aby kradl, zabíjel a působil zkázu. Já jsem přišel, aby měli život a aby ho měli v hojnosti. Slyšeli jsme slovo Boží. Já jsem přišel, aby měli život a měli jeho hojnost, tak vysvětluje Ježíš svoje poslání. A toto poslání se naplňuje skrze církev. Církev je tím kráčícím Kristem dějinami a stává se zdrojem, pramenem života pro všechny, pro ty, kteří se začlenili do tohoto společenství i pro ty, kteří se s ním nějakým způsobem kontaktují. Protože církev má poslání světla, soli a kvasu, aby tento svět nepostrádal to, co potřebuje ke svému životu, co Bůh stanovil jako nepostradatelné. Dnes je neděle dobrého pastýře a víte, že Ježíš říká, nikdo nepřichází k otci než skrze mne. Bůh se stará, že? O to, aby člověk nepostrádal potřebnou moudrost pro život. Promluvá ke svému lidu, jak jsme to slyšeli už v tom dnešním rytmu. Mnohokrát a mnoha způsoby mluvil Bůh k našim předkům. Takže to byli patriarchové, byli to proroci. A mnohokrát zapřísahal, že lidstvo, zachraňte se z tohoto pokolení, které se přiklání k materialismu, které se přiklání jenom k hmotě. Proto také ten učitelský úřad církve, ta pastýřská služba vede člověka k tomu, aby nehledal život jenom v tom materiálním zajištění svého bytí, ale aby se neustále nechával naplňovat duchem pravdy, duchem lásky, duchem Ježíše Krista. Právě tenhle ten duch Boží garantuje to, že člověk nebude postarat to, co potřebuje ke svému životu, protože život při životě nás nezachovává jenom pokrm a náhodou. Ale Ježíš říká, já jsem ten, který se stoupil z nebe. Kdo jí z tohoto chleba živ, bude na věky. Takže my se máme, bratře, sestry, dnes v té neděli dobrého pastýře znovu podívat na poslání církve a s takovou vděčností, jak si vnímat tu službu pastýřů, papeže, biskupu, kněží, jáhnu, všech, kteří jsou účastní této boží mise, tohoto božího díla na zemi. Je důležité, aby tento úkol se nám neustále naplňoval. Takže je to otázka pro ty, které Bůh volá, že, k téhle službě, ať už k tomu duchovnímu jakoby zázemí, že k tomu zasvěcenému životu v řeholi, nebo také přímo k tomu misijnímu aktivnímu poslání ve službě evangelia. Je důležité, aby lidé znali hlas Boží.
Takže dítě se orientuje v prvních týdnech a měsících svého života jenom tím hlasem, že poznává ten hlas mámy, poznává ji podle toho nějakého doteku, že už ví, kdo je mu na blízku a tak jako zakouší jakési bezpečí. Že? A proto je důležité, abys ty také se naučil rozeznávat ten boží hlas, aby z té změti těch hlasů v médiích a všude možné, co tě obklopuje, televizi, abys také měl vyladěný ten sluch na to boží slovo, na tu boží moudrost. Proto také první úkol, který dává Ježíš apoštolovi, jděte do celého světa, učte všechny národy. Učitelský úřad církve se naplňuje hlásáním, že? Radostné zvěsti, ohlašováním dobré zprávy. To je první prvořadý úkol, který církev dostala, aby si lidé uvědomili ten boží hlas, že nejsou odkázáni jenom sami na sebe, že ty nemusíš spolát jenom na své síly, ale můžeš také zachycovat to boží slovo. A víte, jako když člověk slyší takový povzbuzení, nevzdávej to, že ještě to je možný, prostě to vysvědčení vylepšit, prostě určitě to dobře dopadne, když zabere, že? Tak to člověka povzbudí. A Bůh chce takhle to vzbuzovat, že? I když je řečeno, volejte k obrácení lid, tak ono to začíná přece jenom spíš, že Ježíš kázal radostnou zvěst. Že nezačíná to tím, čímte pokání. A on je stále znáte, jak se modlíme v Růženci světla, hlásal evangelii. A když člověk uvěří tomu evangeliu, tak je schopen potom na to reagovat, jak? Že mění život. Že se rozhoduje žít jiným stylem. A tak potom má následovat znamení, které ti jaksi dává tu jistotu, že ta změna nastala. Proto také křest. Že křest jako znamení toho, že ty ses obrátil k Bohu celým srdcem, celou myslí, celou duši. Křest udělovaný tady v tom počtu 3000 lidí najednou, že? To znamená dospělým lidem, ale nebyl ten křest, to bylo i vyřmování, protože to byl křest vodou i Duchem svatým. A pouze děti se křtí, abych tak řekl, vodou, že s tím, že dostávají ten závěrek Ducha svatého, ale čeká se, až dospějí, aby se ten křest dokončil. A to je právě svátost běžnování. Tím se dovršuje to křestní zasvěcení člověka Bohu, kdy on sám ve své dospělosti říká, ano, tady jsem, Pane, abych plnil tvou vůli. Dokud to vaše dítě neřekne za sebe, to věřím, nenabídne se k dispozici pro Boha, tak ten křest zůstal jako nenaplněný, že? Ten směřuje začlenění do účasti na Kristově životě, že eucharistie, svátostný život, ten vyjadřuje právě to znamení totální jaksi odevzdanosti do boží vůle. A třeba dál bychom mohli říct, že ten úkol spečeťovat ten vztah člověka k Bohu také pokračuje tím, že církev potvrzuje vztahy mezi lidmi, že když muž, žena se rozhodnou pro společný život, tak co dělá církev? Řekne, ano, tohle je boží. A co Bůh spojil a člověk nerozlučuje, že dává ti jistotu, že se teď rozhodl správně, že to nebylo jenom tělo, které signalizovalo nějakou blízkost jiného, ale že je to boží plán s tebou, že se můžeš spolehnout na tento slib věrnosti a lásky a celý život ho naplnit. Ať jsi-li nemocen, co dělá církev ve svých služebnících, že označuje tě také tou pečetí, tím znamením, které říká, ta nemoc není proto, abys byl trestán, abys byl trápen, ale
přichází, aby se na ně ukázala také sláva Boží, že Ježíš Kristus je pánem nad smrtí. Že člověk se nemusí vyděsit, když zazní nějaká diagnoza, která se nelíbí, že s Boží pomocí lze unést všechno. Ať žijeme nebo umíráme, patříme Pánu, že? To je, bratři a sestry, poslání církve. Pomáhá člověku, aby přijal svůj život ve všechno časových fáz, proměnách. A žijeme nebo umíráme, patříme Pánu. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádá. Teď posloucháme jeho hlas a jdeme cestou, kterou nám ukázal.
Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal si učeníkům a řekl. Vezměte a pijte z něho všichni.
Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Přinášíme ti, Bože, toto dítě stání, toto oběť živou a svatou. Zhledě na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni. A nás všechny, kdo přijímá v jeho tělo a krev, naplnil svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme oběti úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Panou a Bohorodičkou Marii, s tvými apoštoly, slavnými učedníky, se svatým Stanislavem a se všemi svatými našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svou služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Vojtěcha, biskupský sbor, městu a všechny vykoupeniny. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás, vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozdělenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry, všichni, kdo z tohoto světa odešli tvé přátelství. Jsme naši naděje, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věku. Amen. Pomodleme se, jak nám naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jen si na nebesí, osvěcej jméno tvé, přijď království tvé. Thank you.
Pojďme. Pastýři, pečuji s láskou o svůj lid vykoupení do drahocenou krví a nepřestávají dávat pokrm věčného života, neboť ty žiješ a kravuješ na věky věku. Amen. Dnes je ten modlitek za povolání úplnímu stavu. Zítra svatého Nerea, Achillea a svatého Pankráce učeníka, všesvatá je v Oponešici. V úterý si připomínáme panu Marii Fatimskou, ve středu svatého Matěje a Poštola, ve čtvrtek jsme v postoji u svatého Víta. Pátek je svatého Rapunského, je za učeníka hlavního patrona Čech,
Zapomeňte na Nájevu v 17.30. V sobotu jsou zde 10 hodin. Hasiči, jedná se o křtiny, 16.30 Pálovice, svatého Jana Nepomuckého, kapela Patrocinu, příští neděle 5. velikonoční. Včera jsme si, bratře a sestry, tady připomněli na zámku konec druhé světové války. Byla tam tematická výstava ženy bojující, mavomodrý svět a další témata. A chtěl bych na to tak nějak navázat, ty ženy bojující, bojují nejenom v čase nějakých válek, ale to je spíš neštěstí, že když musí žena bojovat se zbraní v ruce, ale chtěl bych navázat na ty bojující ženy, které bojují každý den na té frontě těch svých rodin, že v té uniformě, té zástěře s tou vařečkou, té tajistbe, která je nejenom na vaření, ale taky se dá s tím vyplácet dětem, když jsou málo slyšící, když jsou nějaké náhluchlé, tak se dá probudit sluch. A je to tímhle nástrojem, když asi Evropská věnoslovy. Takže chtěl bych blahopřát všem matkám, všem ženám, abyste neměli bezové hasky a mavo modrou kodečím a z těch prodějích moci, abyste byli vděčné za svůj život, za život svých dětí. A k tomu vám také ty děti chtějí zaspívat za chvílečku, k tomu asi, abyste to všechno zvládali, si byste požehnání od Boha, Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Díky tobě,
Děkuji vám.